Jirgi Talks. Rodačka z Brna. Absolventka Brno Business International School. Vo svojej kariére vystredala viacero pozícií a segmentov. Co všetkých je však najviac učarovalo pivo a kozmetika. Dnes stojí v čele marketingového týmu Oriflame Česká a Slovensko. V voľnom čase sa rada venuje joge. Eva Staníková. Vítaj v podcaste Jergi Talks. Ahoj. Uh, som rád, že opäť po chvíľke mám ženu v podcaste, čo je velmi príjemné. A teraz nie, že by som to úplne dodržiaval, diverzitu 50 na 50, to sa priznávam, ale jsem velmi rád, lebo ja som o tebe počul veľa dobrého. Sám sa velmi teším na to, že čo všetko sa dnes dozviem o tebe, takže som rád, že si prijala pozvanie a že sme sa celkom rýchlo dohodli na termíne, takže... Áno, ďakujem. Ja taky moc ďakujem za pozvání a taky sa teším, že mám naproti sobě muže. Pojďme na to. Uh, kto si ty jednou vetou? Oh, uh, já bych řekla, že já jsem matka, babička, uh, jsem ředitelka marketingu a mimo to jsem velký sportovec. Jaké jsou tři slova, které tě nejvíc charakterizují? Tři slova. Já myslím, že nejvíce to vystihuje věta never give up. <laughs> a je to něco, kdy já se opravdu nevzdávám a snažím se být takový živel a mít energii a všechny věci, které přicházejí v mém životě, překonávat s pozitivní energií. Jergi Talks vám přináší Jerguš Holéci v spolupráci s Aktuality SK. Okay, Jak si k tomu to dospěla? Kde se to zrodilo, to Never Give Up? V tom mým životě za 26 let kariéry, se mi stalo několikrát, že jsem byla na vrcholu i na dně. A asi před deseti lety jsem se dostala do takové fáze, kdy jsem si nemohla poradit, nevěděla jsem, kam dál. A v ten moment přišlo několik podnětů energetických takových. První byl, že jsem se rozhodla poprvé odmítnout nabídku jít do Varšavy a zůstala jsem dva měsíce poprvé úplně bez práce. A pak přišla yoga. Bylo to velmi silné, protože já jsem najednou se rozhodla, že nechci tu jogu jenom praktikovat, ale že ji chci učit. A v ten moment začalo všechno přicházet, protože místo toho, abych se zhroutila, tak jsem udělala to, že jsem otevřela svoje energetické cesty a najednou jsem začala fungovat ve svém kariérním životě. Vrátila jsem se třeba o tři kroky zpátky, Místo toho, abych byla ředitelka, šla jsem zpátky na pozici juniorskou no, juniorskou proti tomu, co jsem byla. A začala jsem dělat jogoví kurzy a udělala jsem si vlastně první 200 hodin jogy. A najednou jsem našla balans v tom životě a pomohlo mi to, abych byla člověk, který se nikdy nevzdává. Je to tak, že když je člověk připravený, tak ten učitel se najde? Ano. <laughs> že, že, že byla toto taková situace a přesně, že, že něco ti povedalo, že toto neber a správně chod nějak jinak na to? Uh, já si nemyslím, že je to jenom v józe. já si myslím, že je to ve více věcech, je to i v energiích. Prostě když ten člověk potřebuje a hledá něco a hledá to hrozně intenzivně, tak to, ono to většinou nepřichází. A pak najednou přijde moment a všechno se stane, protože se člověk otevře. Já si hlavně myslím, že je to o mně, o sobě, o, o, já. Není to o tom, co vysíláme ven, ale je to o tom, co máme vevnitř. A jakmile jsme vevnitř úplně v pohodě, tak to přichází samo. Super, no pojďme se pozrieť na to, ako ty si přicházela k tomu, že jsi absolutně v pohodě. A pojďme do takého, že dětstvo. ty jsi hmm. mala dětstvo v Brně? Ale sponěn, že, že pre mě je Brno to město, kam se vždy čeká, nebo to, na tom městě je, je něco zajímavého, je tam frontáž od Prahy. To je pravda, to je pravda, ale moje dětství bylo úžasné. Já mám uh, takové zajímavé rodiče. Můj otec je uh, Jugoslávec, uh, když to tak řeknu, protože se narodil v Jugoslávii, ale je to Chorvat a moje babička je Chorvatka, která už není, uh, uh, protože zemřela, ale na mě měly vliv právě tady ty balkánský vlivy. Když jsem se narodila v Brně moje máma je Brňačka, Brňačka, opravdu, jak to říkám, tou hantýrkou. Já už přepadli, že tě preruším, ale chápem slova živel a energie. Mnohé se mi odhalilo právě. Ano, ano, přesně tak. Takže mě vychovávala balkánská babička a tatínek v Brně v krásném domečku a mám bratra ještě a já jsem narozená 1. května. A ono to je hrozně hezký, protože já vždycky vzpomínám na své narozeniny, protože my jsme měli dům... Celý bylo... narod <laughs> to je přesně, to, co se chtěla říct. Že my jsme měli dům v ulici, kde bylo seřadiště. A moje, moje rodiče byli úžasní, oni vždycky dali do okna a teď tam byli všichni s těma mávátkama, takže já do pěti let jsem si myslela, že mávají mě. Já jsem o nějakém dní práce vůbec nic nevěděla, já jsem si říkala, wow, tady všichni přišli a teď oslavují moje narozeniny. Tak na to mám úplně největší vzpomínky, jak jsem tam byla v tom okně a oni mi mávali těma mávátkama a pak jsem šla do první třídy a mávala jsem taky. A říkala že jsem to tak nespravedlivý, protože brácha má narozeniny 2. května a teď oslavuje o den dřív já mu mávám. <laughs> tak to je taková vtipná historka. Ale e, já jsem měla krásné dětství s babičkama. My, opravdu jsme měli všechny ty generace, proto asi jsem je taková vyrovnaná v tomto a pokračuju v tom i ve svém životě, protože já jsem babička. A v podstatě e, mě se to trošku změnilo všechno v 15 letech, protože já jsem chodila na takový krásný, na krásnou základní školu na Slovanské náměstí v Brně. To je taková vyhlášená škola. A hned naproti tomu je gymnázium na slovanském náměstí. A já jsem měla samý jedničky. A v, te, v té, době za komunismu to bylo tak, že když máš samý jedničky, nemusíš dělat žádný zkoušky a jdeš rovnou na to gymnázium. A já jsem byla ta hodná holčička, že jsem poslouchala, všechno jsem dělala úplně správně. No ale uh, právě když jsem měla přejít na to gymnázium, tak se stalo to, že si sedli moji rodiče o těch prázdninách se mnou a říkají, víš, no ty na to gymnázium nemůžeš, protože my máme takový problém s tím, co vládnou a oni tě tam nepustí, a budeš muset jít na gymnázium, který je asi hodinu a půl od našeho domu, kde vlastně jsou všichni ty děti těch disidentů a podobně, kde já jsem tam seděla, vůbec jsem nechápala, takže z té krásné holčičky se vlastně přes prázdniny stala taková pankačka <laughs> a ještě to utvrdilo to, když jsem na tom gymnáziu studovala s lidma jako děti od Arnošta Goldflama a s lidma z od herců a podobně, že najednou pak, když přišla revoluce, jak jsme vám zavřeli učitele a tiskli jsme letáky a mě to úplně změnilo pro mě to změnilo v člověka, který najednou byl proti režimu a žil v takovém tom, v té komunitě lidí, která ze vším trošku bojovala. Takže já vlastně z toho krásného dětství jsem najednou skočila do tvrdé puberty, a ještě do takové bojovné, anarchistické puberty, kdy jsme opravdu seděli s Havlem a povídali si s ním tajně a podepisovali petice a já jsem v 15 letech několikrát byla na policii a podobně. Takže jsem měla pak velmi, velmi divokou pubertu a dokonce to vzniklo tak, že jsem potkal svého hrdinu, to byl můj manžel. <laughs> a ten mě v podstatě během tady toho celý, byl Němec a přišel si spíš pro majetky, než bojovat a hodilo se mu to. <laughs> Teď to vím úplně určitě. Ale mi pomáhal vlastně, když jsem měla nějaký uh, problémy s policií, mě třeba propašovat do Německa, tak Já mám taky zážitky s mým mužem bývalým, že jsem byla ve Škodovce, šla jsem přes hranice a tam jsem pracovala tři měsíce a pak jsem se vrátila po revoluci, dostudovala jsem a pokračovala jsem dál, ale samozřejmě to na mě mělo vliv a kromě toho s mým manželem v 17 letech, než jsem odmaturovala, jsem měla dceru, takže <laughs> to je na celý život a jsem strašně šťastná, že se to stalo. Takže to dětství a puberta jsou hrozně těžké, pro mě. Všemě, tam ta babička úplně nevycházela, ale, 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 ale už je to odhalené, Ano, okay, už, už ano, ano. Ale k tomu se ještě dostaneme, ale mňa tu zaujalo veľa vecí z toho, čo si hovorila, že ako toto jsou asi že že menšinové príbehy, o kterých mm. ty rozpráváš, čo, čo si tu spomenula a uh, ako si to ty vnímala tu inakosť v tej dobe? Že dneska už se na to možno pozeráš trošku s odstupom a, a s nejakým nadhľadom, ale ako si to vnímala v tom čase? Bol to brutálny šok. Byl to brutální šok, protože já opravdu jsem byla taková ta nejhodnější holčička se samýma jedničkama, který, kterou měli všichni rádi. První v rodině a najednou uh, ten vybudovaný sen, který byl, se rozplynul. Takže to byl takový první šok, kdy člověka to velmi ovlivní a změní. A samozřejmě z toho uh, hodního dítěte jsem se najednou stala taková zlá puberťačka. Já jsem teda nebyla úplně zlá, že bych mu šla do nějakých extrémů, ale samozřejmě je pak hrozně těžká i ta komunikace s rodinou. Člověk má pocit, že je trošku velží a bojuje s tím, ale možná poprvé bylo to never give up, protože mě to velmi posílilo. Já jsem se dostala do skvělé společnosti lidí, kteří jsou velmi intelektuální a to jsem nevěděla, že mám docela vysoký IQ a mě to vyhovovalo. Takže ty diskuze, které v podstatě jsme vedli, ať už politický, kulturní hudba, já jsem chodila s bubeníkem a basistou z Helmutovy stříkačky, takže jsem chodila na všechny koncerty. a bylo to taková divokost, která mě utvářela. A v podstatě já jsem nikoho neobvinovala, já jsem to chápala a dokázala jsem se s tím smířit. Ale bylo to, bylo to takový první zlom v životě, který, když tě to nezabije, tak tě to posílí. A mě to posílilo. Co ti dávali ty rozhovory, možno také, to, že filozofické debaty, bez, oh. bez, zotvoreným koncom zásade, uh, s koncem v zásadě, s lidmi jako je Havel? Lebo to jako <laughs> těž, zase v tom čase být v blízkosti takového člověka, na jedné straně s obrovským tlakom, proti němu, ale v té komunitě lidí, kteří si rozuměla a svým způsobem bojovala proti tomu režimu? Uh, pan Havel byl na několika diskuzích v Praze i v Brně, kde jsem byla. A já buď jsem jela do Prahy, nebo on přijel do Brna. On jezdil hrozně rád do divadla. To bylo na Šelepce. On pořád kouřil, takže on potřeboval místo, kde se kouří. A v té době se kouřilo všude. A tam je to o rozvíjení debat, které jsou nekonečný, Ty jsi to správně řekl. To někdy vede k něčemu, co v podstatě nedokážeš absolutně nějak uchytit. Jo? A otvírá ti to hrozně moc cest. A já si myslím, že i teď, když se na to dívám s odstupem, tak v podstatě moje, moje celková intelektuální stránka rostla v té době. Protože ty, ty diskuze nebyly ani o politice nebo o tom, že se někde ubližuje nebo že někdo nespravedlivě něco, bylo potrestáno, něco. ty diskuze byly spíš o umění, ty diskuze byly o, o, o autorech knih, o autorech her, byly to třeba diskuze po divadelních představeních, které jsme nechápali a bavili jsme se o nich, protože tenkrát to bylo tak, že si přišel do baru, dal si se dvě, tři skleničky vína, uh, několik cigaret, protože všichni v té době kouřili, prostě nekouřit bylo nenormální. A potom bylo divadlo, tam hráli v podstatě ty lidi, s kterými si seděl na víně a skončilo divadlo a všichni jsme v tom klubu zůstali a bavili jsme se do tří do rána o té hře a o to, jak ovlivnilo všechno. Jako takže... to, kdo chápal, jako to, Ano, přesně to výval, tak, hej? takže... Uh... Myslím si, že to otvírá cesty. Já to třeba teď praktikuju se svýma vnučkama, že vždycky s nima všechno rozebírám, protože si myslím, že když rozebereš něco, tak ten problém v podstatě z jiných úhlů pohledu může působit jinak. A i ty příběhy pak působí jinak a začne to člověk chápat možná až po několika letech, ale mě to tenkrát velmi ovlivnilo. Máš teraz chvíli, že se někdy zamyslíš před nějakým rozhodnutím na to, nad tím, že by možná nějaký jiný člověk reagoval, že se na, na svoje. Aktuálně prežívání snažíš ty z těch věcerých uhlov stále pozorovat? Ano, vždy. <laughs> já vždy se dívám na. Já jsem byla velmi zbrklá. Já musím říct, že ve 30 letech já jsem byla naprosto korporátní bič. Já, <laughs> já, já jsem byla hrozně ambiciózní, strašně jsem rostla a hrozně těch rozhodnutí jsem udělala zbrkle. Ale to je podle mě fáze života, kterou si každý musí projít. To a, a je tí to tí strašně, <laughs> ano, to jsou ty lekce. A teď. I v mém věku, v kterým jsem, i v tom, co mě ovlivnilo, už nedělám zbrklý rozhodnutí. A vždy se na ně dívám z pohledu mýho, hodně z vnitřku, a dívám se na to třeba z pohledu, a kolikrát si teď vzpomenu na babičku, která byla velmi, velmi přímá žena a dívala se na ty věci bez vzdělání, bez všeho. A říkám si, jak, jak, jak by se rozhodla ona. Nebo jak by se rozhodl můj, oči, můj učitel? Já jsem teď i ovlivněná mýma kaučema, takže i, i v podstatě se na to dívám z toho pohledu nejenom hlavy a rozumu, ale i z pohledu srdce. Skvělé. Je balkánská výchova jiná jako československá? To teda je. <laughs> Určitě je. Je tam hodně mužský vliv. Otec je hlava rodiny. I v podstatě, když tam byla babička, pořád a děda, tak i ten děda, i táta byli vždy ti, kteří rozhodují a všechno se jim podřizovalo. Takže mě to možná ovlivnilo i v tom, že já to dokážu přijmout. Protože já nejsem feministka, to ti musím říct rovnou. Já mám hrozně ráda, když mi někdo otvírá dveře. Já mám hrozně ráda, když ten muž někdy rozhodne za mě. Takže to mám asi i z toho mládí, protože ono to někdy vlastně tu odpovědnost přenese na toho muže, který rozhoduje a nemusí rozhodovat jenom žena. A mě to baví. Takže já absolutně neuznávám feminismus, neuznávám, že žena má být silná. A musím říct, že za celou mou kariéru, i když jsem byla v pivu a kdekoliv, tak já jsem neměla pocit, že bych byla utlačovaná nebo měla jiné podmínky. A vždycky se ty muži ke mně chovali jako muži a já jsem byla žena. Takže... Ano no, to je možná tím, že jsi s tou témou <laughs> Možná je to tím. Že to zrkadlo možná mě je to tím, Asi ano. A podle mě to pramení právě od táty a od dědy, kteří nás takto ovlivnili. A samozřejmě úplně nejvíc jsou to oslavy, že? Protože u nás byly oslavy velký, celá rodina, 20 Když lidí. To celý národ došel, <laughs> to je národní. A pak jsme slavili všechno ostatní. Takže i ten Balkán byl podle mě v tom, že jsme slavili a oslavovali. I když jsme za, to, za komunistu si pamatuju, že jsme vždycky zatahovali závěsy, že Že jsme zatahovali závěsy a oslavovali jsme tam. To se i teraz zatahovalo posadne dva roky při oslavách, že aby neviděli co se dělá, že kolik lidí je na já mám studio jogový a to je podzemí. To je ideální prostor. A zamčeno. Ideální prostor, zrazu je být ticho. Ano. Takže to je rozdíl, určitě je to rozdíl a myslím si, že je to i o, jak to říct, o hluku trošku. Já jsem zvyklá prostě mluvit a gestikulovat a mít prostor a toto si myslím, že je z Balkánu, hodně. Ok, bylo na té základné a možná té středné škole, my jsme se bavili o, o tom systému uh -huh. jako takom a o dobe. Ale bylo tam i něco, co tě v té škole jako taky bavilo? Ně některé předměty? Já ja miluju literaturu. Já ja, ja velmi, velmi čtu. Takže měla jsem vždycky štěstí i na fantastický učitele, který mě dostali do češtiny a do literatury. Takže já miluju literaturu, miluju literaturu a myslím si, že to i souvisí s marketingem hodně, protože všechny ty příběhy se vlastně recyklují. Jo. A ať už máš ten příběh v knize nebo ho máš v marketingu, tak je to o tom, aby vyvolal emoce. A myslím si, že když čteš knihy, já nemám televizi, takže to říkám rovnou, nemám televizi 20 let a velmi, velmi čtu. Mám většinou rozečtených pět knížek a čtu jak business literaturu, tak čtu i krásnou literaturu, miluju detektivky. A když čteš, tak pracuje fantazie. A my v marketingu, to určitě víš, musíme pracovat s fantazií a ta fantazie potom dodává ty emoce. A myslím si, že člověk kupuje produkt mnohokrát a ten produkt, který já jsem prodávala, ať už je to pivo nebo ať už je to kosmetika, to není základní potřeba. Ty musíš mít nějakou emoci, kterou to vyvolá, aby si ten produkt člověk koupil. Ano, v zásadě uh, aj pivo, aj kozmetika ano. je rituál. Čiže pokud emočně člověku vybuduješ rituál, tak ano. za ti z něho stane dobrý, verný zákazník. A já to hledám v knižkách. Skvěle. A ako si teda po tej, ty si hovorila, že v 17 přišlo dieťa a to už si žila v německu v tom čase, ne, to My jsme my se vrátili zpátky po revoluci, protože můj manžel měl nějaké majetky sudeckých němců, byl němec. Takže moje dcera je úplně nádherná, protože moje dcera je namíchaná. Ona je taková mulatka evropská, jo? ona je s chorvatem. To je byl vlastně čtvrtka, to byl můj táta, pak Čech, to je moje máma a já, to já jsem tak na půl němec, jo. Takže ona je taková jako Nádherná to je mulatka. To je Evropa, mulatka, mulatka v Evropě. No a vlastně um, ona se narodila v roce 1991, díky bohu, protože asi v té kariéře už bych to nestihla. A když se narodila moje dcera, jsme už žili v Čechách a on vyhlavě měl nějaké majetky a žili jsme v Brně stále ale my jsme se velmi brzo rozešli, protože jakmile opadne to hrdinství z té revoluce, která proběhla, tak najednou z je, ten člověk, <laughs> najednou je tam nějaký člověk, který se má starat o dítě, to neumím, takže my jsme se rozešli velmi rychle a rozvedli a já jsem byla single mother, takže já jsem vychovávala sama svoji dceru, chodila jsem do školy a pracovala jsem. Bylo to hrozně vtipný, protože já jsem pracovala v kasínu na recepci, abych se mohla učit, takže jsem šla vždycky dát mou dceru spát u babičky, pak jsem šla do kasína, tam jsem se učila a pak jsem šla do školy, abych udělala zkoušky. Udělala jsem si vlastně první úplně angličtinu, protože jsem si říkala, já musím mluvit perfektně anglicky, tak jsem si udělala státnice z angličtiny za ty tři roky a pak jsem začala studovat dálkově vysoké školy a už jsem začala pracovat 96. pro cigarety, ale to mělo trošku vývoj, protože já jsem ještě mezi tím měla agenturu, <laughs> která dělala párty. A vlastně jsme dělali párty pro Rotmans v Palma, velký. A tam si mě našli tenkrát hedanteři z firmy, to byla tenkrát Rotmans of Palma. A oni si mě našli a říkají, nechceš u nás dělat eventovou manažerku a já říkám, eventovou manažerku, oni říkají, no máme docela dobrý plat a v té době to bylo, fůj, to bylo asi nějakých 50 tisíc. to je bláho, jako 50 tisíc, no jenom, že to jsem nevěděla, že budu mít pět měst, že budu muset jezdit 10 tisíc kilometrů měsíčně, ale začala jsem vlastně v korporátu potom všem, díky tomu, že jsem vlastně dělala party, takže je to hrozně hezká cesta zase jako. Ale to zase patří k tomu věku, ne? Ano, ano. Takže já, ja, ja, teraz mě to úplně dalo vzpomínku, já jsem v nějakém věku 20 20, koľko som mohol mať? No bolo to hlboko pre 30 uh, som, som, robil v Nike ano. a športovej značke a ano. to, ten život naozaj bol veľa o party, Že, ano. Že, ano. To, to ako... Bolo veľa akcií, veľa eventov, ano. Ano. veľa aktivít. Česne, po tej revolúcii, kde by sa... se sa so športovcami ano. a to a tedy, a, tedy. a, a presne, že ja keď sa na to pozerám dneska, tak dneska už by som to asi nechcel robiť. Ano. Ano. Ale vtedy to úplně pasovalo k tomu životnému štýlu, životnému Hej. období a toto mi úplně připomenulo, že, že asi ti to tak vyhovovalo, že toto přišlo. Jako, já jsem měla štěstí, že jsem měla samozřejmě rodiče funkční, babičky funkční, tak moje dcera tak běhala a chudá, ona je úžasná. Protože ona si prožila se mnou naprosto cigánský život. Protože my opravdu někdy jsme spali v autě a byla párty. <laughs> tu jsem řídila, všichni chodili kontrolovat. Takže ona teď je takový velmi stabilní život. A. Tak, ale... To je zase druhá, že já tvrdím, že každý člověk v životě potřebuje zažít to, to období párty ono zažila jako bábetko. bábetko, tak je vybavena na celý no. život. Od, jedné, od jednoho do čtyř roku. No. Ne, to bylo fantastická doba tenkrát. Jak to byly párty za párty. Já jsem spolupracovala vlastně tady od vás, s Danem Čečetkou, on dělal okay. obrovské akce, my jsme si vyměňovali DJ. A uh, Gabo, Zdeně Gabriel, to je můj bývalý společník, který dělá party, doteď, dělá mácháče. A dělali jsme poprvé Karla Kokse v pavilonu Z na výstavišti. To bylo neuvěřitelné, tam přišlo 30 tisíc lidí. Jo. To, a... se <laughs> to se bavíme o takovýchto akcích. <laughs> to se bavíme o večerku před 200 lidí. To se bavíme o těchto akcích a já jsem toho byla součástí a tvořila jsem to. A musím říct, že tam vznikly fantastické přátelství a který doteď trvají. Já s Danem jsem kamarádka v podstatě 30 let skoro, že? A, a pořád jsme dál kamarádi a ještě vidíš, jak ty lidi stárnou. Teď jsem byla na Silvestru a tam byl DJ nějaký a taky jsme se znali 20 let prostě a já jsem jenom jsem poznala tvář, tak <laughs> to bylo úžasný. A potkávám pořád ty lidi z těch party, i teď, když jsem se vrátila do Prahy a ať už mají rodiny a cokoliv, tak vždycky si máme co říct. Takže je to super. No takže to, takhle začala moje vlastně korporátní kariéra. Co ti toto období dalo? Co ti se vtedy naučila? Já myslím, že energii jsem se naučila nějakým způsobem, protože my jsme někdy tři dny nespali. Jo. Jako já asi od té doby mám takový to, že spím pět, šest hodin denně a to fakt spím pět, 6 hodin denně a naučila jsem se pracovat s energií hodně. Naučila jsem se pracovat s energií a zjistila jsem, že ta energie není jenom o tom, že spíš, ale že už můžeš meditovat, že už můžeš dostat tu energii i z prány a z jiných věcí. Já už jsem začala hodně pracovat s energiemi v té době a dalo mi to asi i takový trošku nadhled, protože v té době na těch pártych to nebylo jenom o alkoholu a podobně, ale jsem se naučila proplouvat tím, aby mě to neovlivnilo a nedostala se do nějakých špatných věcí. A ono, teraz mi napadlo, ty si vzpomínala, že už vlastně počas té středné školy, že ty si byla zvyknutá na ty nočné diskusy a také ano. to, že toto bylo něco obdobné, že sice tam se 30 tisíc lidí zabavalo, ale ty jsi si tam vyšla nějaký, nějaký svůj příběh. Umíš si, umíš si, představit, že stojíš prostě za tím DJem a tam je 30 tisíc lidí a dávají ti a ty si je vezmeš a můžeš jet tři dny bez spánku. <laughs> Takže to, to je Dobrá lidi. alternativa drogy, tak toto. <laughs> ano, to říká můj učitel jogy, že vždycky dokážeš vzít z lidí daleko víc než drog. <laughs> toto mě kamarád jeden, který je, povím to, že velmi známý na Slovensku, uh -huh. rozprával a já jsem se ho pýtal, lebo uh, robil nám takovou jednodňovou akci, a okrem toho, že moderoval v zásadě v kuse, uh -huh. tak celý ten čas, kedy nemoderoval, tak sa fotil. Ano. <laughs> a já se ho pýtam, že jak toto vieš vydržať fyzicky, hmm. že celý deň, že k mňa by po 20 minutách vyplo. A on, že to musíš robiť strategicky. Ty sa nemôžeš predvádzať. Ty sa každého dotkneš a zobereš si z něho energiu a potom funguješ celý den <laughs> úplne <laughs> v pohodě. Tak, takže, takže presne, že tie strategie každý nějaké má. Hmm. Ano, Áno, že ten, ten dáv viedať energiu a, a sám si vieš kumulovať a nějakým způsobem vytvárať a a spúšťať na na určité obdobie, ale samozřejmě ten spánok je potrebná vec, ale ano. ty si byla krásná vec meditácia, k tomu sa možno dostaneme neskor při pri, pri tej No a poďme sa teda pozrieť, ako sa vyvíjala ta tvoja pracovná kariéra. Jak uh, <laughs> ako si sa ty dostala k uh, respektive párty, cigarety? <laughs> Pivo? Dobre. <laughs> tak já jsem... Uh... Z tohto mi tam neladí ta kosmetika, která potom přišla, ale... Asi, asi potřebuješ já jako žena potřebuji i tu ženskou energii, takže já jsem hodně byla v těch mužských společnostech a většinou jsem byla jenom třeba jedna nebo dvě ženy jsme tam byli. A začala jsem v cigaretách, v té době kouření bylo úplně normální. Já teda musím říct, že jsem skoro nekouřila. Já fakt jsem si zapálila cigaretu na těch mítincích, co jsme měli a diskuzích, a ani mi to moc nechutnalo, že já nejsem v kuřák, kuřák a nikdy jsem nebyla, já nekouřím vůbec. Ale dostala jsem se do cigaretové firmy a v té době to byla fantastická škola, protože. My jsme dělali marketing a ten marketing měl peníze. A když máš peníze v marketingu, tak dokážeš spoustu věcí a děláš je dobře. Takže já jsem začala v Rotman's of Palma, pak koupil Rotman's of Palma vlastně British American Tobacco. British American Tobacco mě nabídlo roli v marketingu. Já jsem měla na rok do Afriky, protože už jsme chystali to, že nebude reklama na cigarety. A v jeho Africké republice. 80 let platí tento zákon, že není reklama na cigarety a oni to dělají jinými způsoby, které jsou chytrý. Takže já jsem strávila několik měsíců v Cape Townu, kde jsem to strávila s týmem Lucky Strike a pak jsem jela do Durbanu a tam jsem to strávila s týmem Dunhill. Takže to byla velmi úžasná zkušenost, protože já jsem se naučila v podstatě přes lidský kontakty dělat marketing, což byl první takový jako přímý marketing, který jsme dělali. A vrátila jsem se a uh, vlastně můj úkol byl představit značku Kent, prvně v Čechách a na Slovensku, a pak už jsem začala mezinárodní marketing, protože jsem ušla představit do Rumunska do Maďarska. A vrátila jsem se zpátky do Čech, začala jsem dělat Lucky Strike a Kent a byl rok 2004 a vyšel zákon, že reklama na cigarety je zakázána. No a mě v té době přišla nabídka do Heinekenu a byla jsem oslovena přijít do Bratislavy. Tak já jsem vzala svou dceru, takhle jsem si ji dala pod rameno a přijeli jsme autem sem do Bratislavy a já jsem tu začala pracovat jako brand manažerka značky Zlatý Bažant. Okay. Takže takhle ta první reklama, jak běží ty číšníci, jak je ten běh těch ano, číšníků, Kohák to tenkrát točil, tak to jsem dělala já. A pokud jste neměli rádi takový ty křiklavě zelený zlatý bažant reklamy, jak přešli z těch červených, tak to jsem taky dělala já. <laughs> zelená byla v pohodě. <laughs> Takže jsem to v podstatě z nějakého takového mainstreamového segmentu tu značku posunula do takového uh, trošku prémiového segmentu. To byl můj projekt. No a protože se to dost povedlo, celý, tak mě nabídli první takovou strategickou pozici a byla jsem trade marketing director pro Slovensko. To bylo v kterém to být toto? To byl rok 2005. Okay. To byl rok 2005. Okay. Měla jsem pod sebou 23 lidí, podepisovala jsem dokumenty a bylo to teda bláznivý, protože ona ta kultura cigaretová, British American Tobacco je hodně sofistikovaná, intelektuální a Heineken byl trošku punk, takže já jsem neměla možná... Holandsky <laughs> neměla jsem moc ani pravomoc a podepisovala jsem milionový kontrakt na Markízy a podobně a trošku jsem z toho nespala a v ten moment mě oslovil Avon Headhunter a uh, hledali pozici na marketingovou ředitelku pro Slovensko a mně se to strašně líbilo já musím teda říct, že mě, mě ten multilevel strašně baví, mně to přijde hrozně startupový uh -huh. a pokud se to dobře uchopí, tak si myslím, že to má velkou budoucnost, právě proto jsem se k tomu i vrátila a byla jsem vlastně dva roky v Avonu jako marketingová ředitelka Slovenska a oni slučovali regiony a v roce 2006 mi nabídli pozici do Varšavy. A já jsem řekla, ne, protože jsem měla 17 letou dceru. Ta řekla, mami, já už s tebou nikam nejdu. <laughs> a to byl ten zlom, že vlastně jsem najednou zůstala dva měsíce bez práce. Dostala jsem samozřejmě odstupný, protože ty firmy se takto chovají k lidem. A mě už vlastně během té doby, kdy jsem byla v Heinekenu a když jsem byla v Avonu, tak moji bývalí kolegové z cigaret se hodně přesunuli do SAB Miller, což byly vlastně uh, tady pivovary Topvar v Čechách Prazdroj. A oni mě pořád lákali, říkám, já nemůžu, já jsem byla prostě tak dlouho v jedné firmě, teďka už jsem přeběhla ze dvou firm, já nemůžu jít prostě do konkurence Heinekenu, to není fair, to prostě není lidský. To... A oni říkají, ne, pojďte podobný, pojď za náma. A vlastně do SAB Miller mě nevzali headhunteri, ale ne, mě tam vlastně vtáhli moji kamarádi. Musela jsem si projít, teda bývalí kolegové a kamarádi, musela jsem si projít tím výběrovým řízením, úplně jako fakt těžkým. Bylo to několik hodin, který jsem měla s psychologama, musela jsem mít různé testy, tam jsem se dozvěděla, že mám nadprůměrný IQ, což jsem nevěděla, protože oni opravdu tě proberou úplně do morku kostí. Oni jsou takový. A prošla jsem tím celým výběrovým řízením. Tak jsem ještě vlastně v té době letěla do Londýna, kde jsem dělala pohovor s marketingovým ředitelem pro celou Evropu. Taky jsem prošla a začala jsem pracovat jako manažerka českých značek na Slovensku v roce 2007. To bylo hezký, bylo to docela pěkný, protože 1. května na moje narozeniny. <laughs> tak to bylo moc pěkný. A to byla taková kariéra, která asi pro mě zatím byla nejvíc, nejsilnější i v těch hodnotách, co to přineslo, i v tom, jak jsem procestovala vlastně celý svět. Takže já jsem pracovala jako marketingová brand manažerka nebo marketingová manažerka českých značek na Slovensku. Měla jsem na starosti Plzeňský, Prazdroj, Kozel, Birel a to jsem dělala dva roky. Pak jsem zase povýšila do trade marketing manažerky, takže jsem měla na starosti takový ten trade marketing hospody. Já jsem byla ta, která otevřela první tankový Uh, restaurace tady na Slovensku, tedy v Bratislavě, když tam jsou ve městě stále. Mně se toto spájí, uh, lebo to bylo někde v rokoch 2007-2008. Uh -huh, uh -huh. Já ja jsem robil v tom čase v PR agentúre c uh -huh. uh -huh. a my jsme chvíli robili Prešariš uh -huh. a potom jsme robili zase Heineken. Aha, vidíš, Takže mě těto firmy jsou potkali na, možná. Je, no, preto jsem si na to spomenul, že, že my jsme se už někde možná jakože... Kariérně viděli. Uh, energeticky stret, stretli, prešli okolo seba ano. na chodbě a po dalších 15 rokoch... Možná po ďalších 15 rokoch nahráváme podcast. Takže takže sú to také také milé spomienky na, na také obdobie, mm, že mm. že to bol pre mňa taký, můj môj kariérny štart zásadě, že ah. ja som bol v tej taký juniorko po škole a a a postupne sa učil, ako život funguje v realite, nie, nie na papierové škole. <laughs> no. Takže to to bolo to bolo veľmi milé. Talks. Kedy prišla ta yoga u teba do, do života? A to je super, pretože to bolo tak na Slovensku. To bylo tady na Slovensku. Můj kamarád je Jaropávek a my, jsme, já, já, okay. já vždycky sportuju. Já hodně sportuju, já jezdím na kole, mám všechny vodní sporty ráda, já jsem i plavala několik let a plavu stále. Takže mě vždycky lákal sport a já jsem vždycky chodila cvičit pravidelně, jak nespím. Tak v 6 ráno jsem měla trénink, to bylo NTC, tenisový. Fitko. Na, ano, národ, centrum, Národní tenisové fitko. centrum a tam bylo Fitko. A tam byl trenér, Tuli se jmenoval a, a on se mnou normálně každý ráno jsme měli trénink, takový trénink, prostě hodinku. A najednou tam přišel takový kluk, malý, mladý <laughs> a cvičil si tam vedle v místnosti nějaký cviky, jogu. A já říkám co on to dělá? On říká, jo, tak běž za ním, to je Jarko, on je strašně zlatý, on se mnou trénuje, taky on dělá i fitness a všechny věci. A já říkám, já bych šla k němu na hodinu. A on, jo, tak on má hodinu a tenkrát neměl v NTC, on se jenom rozcvičoval, ale měl v nějakým fitku až úplně vzadu, tady jak se jede na zlatý písky. Tam okay. byl takový fitko prosklený, fakt to bylo fitko, fitko. A měli jsme tam tu hodinu a já jsem potila krev. To, to bylo úplně neuvěřitelné. Byla to ashtanga yoga. A já říkám, wow, tak to je přesně, co jsem hledala. A začala jsem k němu chodit na hodiny. No jenom, že to bylo 2005, 2006. Hodně jsem s ním praktikovala. A on v té době měl tu aštangu tak nastavenou hodně přísně. A já jsem to potřebovala, jaký řád. A aštanga je vlastně o řádu. Mm -hmm. A můj celý den absolutně nemá řád, každý den je úplně jiný. A teďka najednou mám ráno, hodinu a půl, pořád tu stejnou sestavu, pořád vypnu jeden cik za druhým, každý den. A mě to hrozně bavilo. A opravdu to byla i hodně silný, to je mocná joga, tradiční joga, hodně silná, že najednou mě se dostal do života řád, Protože i v tom fitku, víš, děláš jednou tohle, jednou tohle, pak si pokecáte chvilku a to ta aštanga je prostě řád. No a praktikovala jsem s ním a on mě nepřivedl jenom k józe, on mě přivedl i k ajurvédě. My jsme v té době jezdili do Rakouska na ajurvédský pobyt, takže on organizoval takový, že ajurvéda, pobyt s jogou a byl tam int v takovým rakouským středisku, on nám změřil tep, řekl, jaký máme v podstatě nějaký takový, ty, to je, víš, že má kapa, pita, váta, tak on nám řekl ty naše dispozice, jaký jsme, jak máme jíst, jak se máme chovat a mě to začalo velmi lákat a celý ten svět se mi otvíral díky Jarkovi Pávkovi v té době. Takže Jarko mě přivedl k Joze, Jenomže já jsem pak dostala nabídku, to mě ten, já jsem velmi chtěla do zahraničí, protože já jsem byla v Jeho Africké republice. V Slaholské zahraničí pro vás. <laughs> byla jsem v Jeho Africké republice, pak jsem se ještě chvilku odskočila na jeden projekt do Anglie, ale jenom na pár měsíců. Pak jsem byla v Rumunsko, Maďarsko, mi to hrozně bavilo. A měla jsem v té kariéře, v tom, my, my vždycky v korporátu si děláme tu cestu <laughs> kariérní, si děláme ty cíle a vize a já jsem na vždycky zahraničí. A já jsem byla docela můžem spíš. takovou otázečku, ano. že Jak ty vnímáš toto, že uh, ono to možná vyznělo trošku uh -huh. tak jako, že nazveme to, že výsmešný, uh -huh. že robíme si ty cíle v, v, v korporátě. A spojení s tou jogou a s celým mm -hmm. tím, jako kdyby tvojím mentálním nastavením, mm -hmm. ako ty vnímáš to, že si někam napíšeš nějaký cíl? Uh -huh. <laughs> Víš co, já si myslím, že to dobře, protože Každý z nás by měl mít nějakou vizi a každý z nás by měl mít nějaký goals. Já jsem to možná řekla trošku posměšně, protože v té době mě hrozně nevyhovovalo to, že se dělaly nějaký slabé stránky, silné stránky. A ty cíle, většinou i tvoje vlastně rozvojové cíle, vedly k tomu, že máš posilovat slabé stránky. To je úplně nesmysl. To je úplně nesmysl a proto je to výsměšný. Jo. Protože já si osobně myslím, a to je ta yoga, že každý by měl hledat balans v sobě a pracovat s těma silnýma stránkama. A díky bohu. Pod, podpisujem. <laughs> díky Bohu, ty firmy už se mění. A ten leadership dneska už není jenom o tom, aby si hledal slabý stránky a pracoval na nich, ale spíš naopak, aby si ty silné stránky rozvíjel. A to já mám teď husí kůži, jo? protože on je to i ten model té jogy. Protože v té józe ti říkají, najdi to, co, co, je v tobě silný a na tom pracuj a všechno ostatní se tomu pomalu přizpůsobí. A jakmile najdeš ten balans, tak vlastně ty slabé stránky zmizí. a hlavně ti jich začne nahrazovat někdo jiný. Přesně. A je to takový, že ten moderní leadership, který je, který je opravdu už mindful leadership, pracuje právě s těma silnýma stránkama a já díky bohu jsem si to zažila. Já jsem si opravdu zažila během té kariéry takový ty řídící modely, kdy byl opravdu silný manažer a musíš to dělat takhle. Jsou tu cíle. To je Heineken, teda hodně, teda býval. Nevím, jestli je teď, já to nedokážu teď posoudit, takže nechci vůbec očernovat nikoho. To byl v té době Heineken, že tam se prostě silný lídr, dají se cíle, jde se zatím. A pak třeba ten SAB Miller, kdy to šlo spíš o toho spotku, ale pořád to byl ten model. A kde ono, to, si cíle, ono to zoberme, a... že to je naozaj, že 15-20 rokov dozadu ano. a ten. A tak ako sme v tom čase boli 20 rokov od komunizmu, a teraz sme pomali 40, ano. tak tak alebo 30, tak tak reálne prostě tie věci se vyvíjají a to k nám postupně přichází za vyvíjí se aj ten svět a možno z toho, co si povedala, tak je dobré dávat si cíle, ale zamýšlet se skôr na tým, aké cíle si dávám, že, že, že toto česne. je ta cesta. Ano. že, že pracovat na tých silných stránkách a v tomto je váš český mentor, alebo ako mm. ho nazvať Jan Milfajt, ktorý, ah, toto absolutně podporuje ale... a veľa o tom rozpráva, čo, vnímám vnímam veľmi pozitívne. Uh, na túto tému presne, že, že definovať si tie silné mm. stránky, tie rozvíjať mm. a on dáva krásný príklad toho, že, že keď niekto vie matiku na peťku, tak ho to naučíte tak na trojku, ale jednotkára z neho nikdy nespravíte. Ale keď je niekto niečom jednotkár, tak je být extra trieda svetová v tom, jak to bude podporované. Takže... Hmm, je to krásný a je to tak. Já moc český kouče neznám. Já pak budu mluvit o svým koučově, ke kterému jsem dostala a to je Robin Sharma, on je kanadán, určitě ho znáš. Že... Určitě. To, to je v podstatě člověk, který mě za posledních pět let asi ovlivnil úplně nejvíc. Mně změnil ale... život, ani o tom nevěli. Takže to je ano. Mě, mě pomohl přečkat v podstatě všechny lockdowny. Takže máme jedno téma společný, na kterým můžeme pracovat. No, ale dokončím tu, tu mou kariéru, jak se stala úplně international a to bylo, že mi zavolal tenkrát šéf pro Evropu a volá mi, já mám pro je místo, konečně půjdeš ven, to bude super, je to strategické místo, pro, budeš dělat celou značku znova. Celou značku zná od začátku. Neexistuje ta značka, existuje pivo, existuje místo, kde se dělá a budeš dělat značku. A říkám, wow, to je perfektní, já se hrozně těším. A ještě já, jak mluvím anglicky, výborně, mám několik státnic a fakt jsem tak jako native speaker almost. A říkám, na to se těším. A on říká, no je to v Paříži. <laughs> a já, Okay. <laughs> já nevím francouzsky vůbec, No, to je nejbližší místo, protože ten pivovar je vlastně v Belgii a nejbližší office je v Paříži. Takže ty se. Je to byl srpen, já si to přesně pamatuju, bylo hrozný teplo a byl srpen a on mi říká, no a ty se nastěhuješ od září do Paříže. Či to je august-september. <laughs> ano, august-september. Takže to bylo nějakého 13. augusta, mi volal a vlastně jsem se stěhovala. 7. září a úplně jsme se tam přestěhovali 30. září. Takže já jsem řekla, proč... Je ne? je možné, že si pamatáš ty datumy. <laughs> já, já mám spojený hodně s nějakýma událostmi, ale pamatuju si hodně datumy. Ale jsou to pro mě takový významný kroky, protože pro mě tady ty data byly velmi významný v kariéře. A zrovna tohle pro mě bylo otevření cesty do mezinárodního marketingu, první věc. A druhá věc, nejlepší dva roky mýho života, protože si představ, že jsem byla zavřená v Belgii v klášteře s pivovarníkem šesté generace, s mnichama, který měli klášter, s obrovskou knihovnou a měli pivo, který začaly vyrábět ve 13. století. A teď já jsem to dostala jako projekt a řekli mi, a udělej z toho značku, kterou potom představíš do celé Evropy a do Ameriky. Takže já jsem seděla dva roky s strategickou agenturou z Londýna v tom klášteře a prohrabávala jsem se modlícíma knížkami, abych našla fond, který dáme na lahev, abych našla symbol, který dáme jako logo. A v podstatě jsem vytvořila značku San Stefanus. To je pivo, který zraje v lahvi. Je úplně jiný než Plzner Urquell. Je to pivo, který je kvašený, to znamená, jsou tam ty kvasnice pořád. A ještě mi se mě takový krásný marketingový tah, ale on i pracuje v tom pivu, že ty kvasnice se tam vrátí zpátky. A to pivo zraje v té lahvi. Takže čím je starší, tak je lepší a má no. jinou chuť a mění. Takže to jsem v roce. 2011 uvedla do sedmi zemí a během dvou let jsme dělali nějakých 15 000 hektolitrů. Přestěhovala jsem se do pivovaru do Belgie, protože ještě doteď jsme s tím pivovarníkem jmenuje se Jeff Verzel. Jsme kamarádi obrovský, jezdím tam za ním. Já, a, a bylo to něco, co je asi sen každého marketéra, protože když vytvoříš tu značku úplně z nuly, a postavíš a vidíš a vidíš všechno, co se ti kreuje pod rukama. Jedeš do továrny, kde se vyrábí lahev. My jsme dělali tenkrát lahev, která měla v podstatě vyrytý v sobě San Stefanus logo. Máme vlastně Burning Heart, který je, který je Vlastně velmi krásný, protože je ve vitráži toho kláštera, vidíš ho jo, a je tam krásný příběh. No. Takže to mělo kariérní vliv a samozřejmě, jak jsem byla v Paříži, tak já si říkám, já nemůžu přestat s jogou. No a našla jsem si tam Ashtanga Yoga Paris a chodila jsem praktikovat úplně každý ráno, protože jsem to v té době hrozně potřebovala a v Belgii jsem měla učitele, takže to byla kariéra a yoga a všechno se tak nějak proplétalo dohromady. A poprvé jsem si tam udělala učitelský kurz vlastně v Paříži s Lindou a s Geraldem, který byli přímo s Patabí Joycem. Takže byly to úplně nádherný roky života, úplně fantastický. A pak najednou došlo k tomu, že už jenom exekutiva, já jsem hodně strategický marketér, a vlastně v té době, kdy najednou byla jenom exekutiva, tak mi volal můj kamarád. To už není ten šialok. To už není ten šálok. to už jenom deš. deš úplně rozumím. <laughs> tak mi volá můj kamarád Petr Dvořák, on je teď ředitel Budvaru. A v té době on byl vlastně strategický manažer Plzeňského prazdroje v Londýně a měl na starosti značku Pilsner Urquell jako globální manažer byl rok 2014, a on mi volá, Evi, nechceš, on mi už několikrát volal předtím, a zrovna mi volal ve stejnou dobu, když jsem dostala nabídku do Paříže, tak mi volá, nechceš jít do, do, Prahy, my máme v takovou pozici trade marketingovou na plzeňské Praze. sice bys byla v Čechách, ale je to jako pro mezinárodní trh. A já říkám, teď jsem dostala nabídku, Petře, teď prostě ne. Někdy mi zavole. No a on mi zavolal znovu v roce 2014 a říká mi, v Londýně otvírám pozici <laughs> a marketingovou manažerku mimo Čech a Slovenska pro celý svět na plzeňský Prazdroj, na Pilzner Urquell, jak to říkáme mezinárodně. A já jedu. <laughs> a bylo to zvláštní, protože já jsem byla expat. A když jsi expat, tak máš všechny výhody expata. V podstatě platí za tebe daně. Máš dům, máš diety, máš úplně všechno. A on mi říká, nejediná jediná věc je, že nebeš expat, expatriot, protože my máme v Londýně centrálu a musíš jít na normální smlouvu. A já říkám, mě to úplně jedno. Já chci prostě dělat Pilsner Urquell, to ten nejkrásnější značka v Čech. Já jsem Češka a budu to dělat pro celý svět. No, tak se stalo. <laughs> a bylo to zase v květnu. 2. května jsem začala pracovat v Londýně a byly to zase dva roky úplné jízdy, trošku jinak, protože to byl strategický marketing. My jsme tu značku museli malinko změnit proti tomu, jak je v Čechách. Ona ta receptura je stejná, Několik, ta receptura se nezměnila nikdy, takže opravdu je to pivo, který je nejlepší pivo v lágrech. V lágrech. A je to i kvůli tomu, že má drahý suroviny, které pořád přetrvávají, zvláštní nejdražší v podstatě chmel, který je, protože opravdu ten, ten, chmel, který máme a roste v Čechách, je úplně jedinečný a prodává se do celého světa. Jako je, to, je, to, opravdu něco, co nikde není. A je to fantastická balance té chuti. Tak ta receptura je stejná, ale my jsme museli tu značku maličko poopravit, aby byla světová. Takže to byl Bo Ona lokálně bol... funguje v, ty pr... ano, v tom premium segmentě ano, velmi dobře. A my jsme z něho udělali prostě super premium, který je hodně vzácný. Vozí se pořád z Čech, protože opravdu jediné místo, kde se prodává a vyrábí, je, je, jsou Čechy. <laughs> a pak jsme si řekli, ok, budeme to vozit z Čech. Takže ono je to i těžký ten distribuční ano. kanál. No a já jsem najednou začala otvírat tankové restaurace v Londýně, v Berlíně, <laughs> takže ty tankovky, které jsou v Londýně dneska, vyhlášené restaurace. Tak to, máš na tak svědomě. to mám na svědomí já. A je to úžasný, že já vždycky tam přijedu a dám si s nima pivo a všechno. Jaký je to dle. pocit pro tebe, když se teda za tím obhledně, že... Lebo jedna věc je, že když to robíš že žiješ to tou prítomnosti, ale teraz, když se za tím úspěchem obhledněš dozadu. Co, já jsem to ani nevnímala jako úspěch, já jsem to strašně užívala. Ale teraz, když se na to pozřeš. Že teď půjdeš do toho Londýna? To je, já, já se na to dívám trošku jinak. Mě to, co, mě, co je pro mě úplně největší úspěch je, že v podstatě mám spoustu přátel všude na světě a když přijedu do Londýna a uvidím tam státu hospodu, kterou jsem projektovala Vivi, a nejenom já, to byl celý tým, to nemůžu si vzít zásluhu, Jasné. já, to je celý tým lidí a vlastně ty lidi mě rádi vidí a znají moje jméno a pozdraví mě a to je, to je ta největší odměna a v podstatě pořád mají dobrý pivo a řeknou, Evy, podívej se, jak je to krásně načepovaný s tou pěnou, vidíš, my jsme se to naučili s tou pěnou a stane se mi to, ať už přijedu vlastně do Duck Rise, do Londýna, nebo ať už přijedu do Německa, do tam je Birgit, taková krásná restaurace a oni mi ukazují pivo který, a pamatují si mou tvář a běží za mnou a, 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 a to je ta největší odměna. A v podstatě mě hrozně baví to, že jsme naučili třeba čepovat pivo s pěnou, protože to bylo nejhorší, jak, jak, mají pít to pivo se pije všude bez pěny. A moje mise byla, že prostě pěna je to, co musí na tom pivu být. A... To je aktuální reklama, poznám. Ano. Tak. <laughs> Takže ono to z toho všechno vychází. A já jsem to udělala tenkrát hrozně dobře, protože my jsme udělali takovou taktiku, že jsme vymysleli, já jsem si říkala, jak to? My jsme seděli, já se přesně pamatuju, jsme seděli právě v tom Duck and Rice. A teď tam byl takový klučík, opravdu takový křehký za barem, a teď tam čepoval to pivo a já říkám, vidíš, to je problém, Petře, protože prostě ty naše výčepní, když tam jsou, tak to je prostě autorita, on tam stojí a prostě tak on je ten... Tak te... česká hospoda. Ano, víš, jak máš toho výčepního a říkám, my nemáme výčepák a on říká, no to je dobrý, to by se mohli jako dát jako marketing. A říkám, no super, tak jak se jako řekne výčepní, nemůžeme říkat výčepní, protože oni říkám, no, výčapní, výčapní, vypíčinil. a já říkám, tak co uděláme? A jsme si našli prostě English Dictionary a tam bylo tapster. A teď vlastně říkají, je ten, co se stará v městě o tep. A není to jenom jako tep o pivo, ale také o tep víno a všechno. Říkají, tak to bude tapster. pilsner urkula tapster. A tak vznikl celý koncept vlastně výčepního v zemích, které jsou mimo Českou republiku. A si tu kulturu. A my jsme vlastně vytrénovali v plzeňském prazdroji každý rok kolem 60 výčepních celého světa. A já jsem měla na starosti třeba i Japonsko, a tam, jestli někdy budeš v Tokiu, tak je úžasná restaurace, vlastně se tam asi šest lidí. A je to Pilsner Alley, se to jmenuje. Je tam fantastický výčepák, který jezdí každý rok do Plzně. Přijdeš tam a máš tam nádherný výčepní zařízení. A to nejlepší pivo, který si vůbec můžeš představit, Pilsner Urquell, fantasticky načepovaný s celým tím rituálem. A pořád je ta hospoda úplně plná. Takže zase přijedeš do Tokia a je tam Pilsner Urquell Eli, kde je prostě výčepník, kterého jsme vytrénovali v plzeňském prazdroji, protože já jsem dala dohromady celý takový výukový program a jezdili tam lidi z Koreji, z Japonska a trénovali jsme na to, aby správně čepovali pivo, ale nejenom správně čepovali pivo, ale znali celý ten příběh, protože ten příběh je krásný. a to byl můj marketing. A mě to hrozně hřeje, protože mě pořád ty lidi píší a když třeba otvírají hospodu, tak mě zvou a jsme pořád v kontaktu Krásne. a je to moc hezký, protože jako být Pilsner Urquell marketing manager pro celý svět je prostě něco, na co se nedá zapomenout a byla to velká jízda, byla to velká jízda. A prostě bylo to, bylo to, super. No a pak jsem se rozhodla jít zpátky ke kosmetice, ale to má jiný význam. To má trošku jiný význam, protože mě zlo. Zlom... Já se nemusím ani pýtat, já, ja, já ja len sedím posledních 10 minut. je, to právě, že úplně. Já nechám mluvit. Je to, úplně se Super, je to úplně super, lebo keby jsem mal potřebu do toho vstupit, tak zase dokážem si urobiť priestor. Na to, to jsem celkom zdatný, ale velmi příjemně se to počuje i takto na prvu a, a sú to velmi hodnotná, zaujímavá inšpirácia. A v zásade je vidno, že to nerozprávaš prvýkrát ten príbeh a že, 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 máš, ho, máš ho pekne vžitý. Počúvate Jergy Talks. Tam ale smerovala presne že má myšlenka, že, že ako k tomuto po, vůbec vôbec návrat do Československa a, a kozmetiky. No, a ono to bylo trošku složitější, protože v roce 2016 vlastně, uh, uh, InBev koupil SAB Miller. Byl to takový dost silný krok na trhu, protože oni přeplatili cenu akcí. Oni nechtěli tím majitele to prodat. A to byl takový jako jeden krok na burze, který byl docela opravdu takový trik, drsný, drsný, drsný. No a oni nám oznámili, že v podstatě ten globální tým končí. Jenže se stalo to, že Evropská unie neuznala celý ten díl. A vlastně bylo to uh, antimonopoly, takže oni nemohli mít takovou vládu nad těma pivovarama v Evropě a začali nabízet ty značky. Takže uh, společnost Asahi, japonská společnost, uh, nejprve koupila Perony, což je jeden z pivovarů v Itálii, který patřil právě pod tu skupinu. No a pak se stalo, že koupila i Pilsner Urquell. A musím říct, že mnoho lidí říká, proč Pilsner Urquell není český, ale já si myslím, že je hrozně dobře, že je to právě japonský, teď, protože ty Japonci jsou hodně tradiční a oni nezměnili vůbec nic. Já fakt je uznávám, že nezměnili vůbec nic. No ale ta společnost SAB Miller byla tak úžasná, že oni nás připravovali nějakých 8 měsíců na to, že odejdeme. Měli jsme tréninky, prezentační dovednosti, já jsem měla fantastický trénink s paní, která je trenérka <coughs> v Londýně na, na divadelní scéně. Oni nám prostě zaplatili všechno, jak věděli, jak to končí a opravdu nás měli rádi. Tak my jsme dostali trénink, jak si najít práci. Měli jsme spolupráci s personálními agenturami a už jsem měla v podstatě podepsaný kontrakt a měla jsem začít pracovat v Londýně v jiné firmě. Akorát nám furt nedávali výpověď. Jo? Oni říkali, no prostě, tak se to bude. A teď najednou prostě, já jsem, já jsem si říkala, protože já jsem jezdila na Bali, já jsem si říká, já odjedu, já na to kašlu, já prostě odjedu na Bali a ono se něco stane. Takže já jsem odjela 2016 na Bali na 6 týdnů a říkám, budu pracovat o a ono to bylo taky bezvládí. Si představ, že my jsme měli prostě budovu ve Woking a teď tady, jak máš to studio, tak tam bylo normálně pořád ještě Urquell a konkurence byla vedle nás, že? takže my jsme chodili na záchod a byly tam ty konkurenční vyhlášky různých a my jsme tam byli zamčený v takové budce, jo? to bylo taky docela srandovní. My moc nechodili, já jsem pracovala z agentury hlavně. A já říkám, já jdu na šest týdnů na Bali. A vrátila jsem se z Bali 6. ledna a když jsem se vrátila 6. ledna 2017 z Bali, tak hnedka ten týden na to přijal náš generální ředitel a to byl Paolo Lanzarotti, který v podstatě se mnou pracoval tady na Slovensku a on se stal šéfem v podstatě pro celou Evropu a on přijel a říká, Evo, chci tě zpátky v Čechách. A já měla podepsanou smlouvu, měla jsem začít 1. března. A on říká, já chci, aby se zpřestěla do Čech a aby si pořád vedla Pilsner Urquell a aby si Pilsner Urquell dala do celé Ázie. A já, hmm? Slovo do pranice. No, že ono se to tak nějak zhodlo i s mým životem, protože moje dcera v té době čekala dítě, řekla mi, že čeká dítě, a já jsem byla mladá babička, a říkám si, já jsem si tolik neužila svou dceru, a ona se tak sama vytvarovala, já bych si hrozně chtěla užít svoje vnouče. Tak jsem řekla, tak jo, tak já jedu do Čech a půjdu zpátky. A bylo to opět kariérní, což já jsem měla asi štěstí, protože ty energie mě tak nějak nachází. Já se snažím být velmi pozitivní člověk a pracovat s tím. A ono pak to vždycky přijde. Já to nikam neženu a ono to přijde. A přišlo to, že i kariérně, i soukromně to byl úžasný krok, protože já jsem se vrátila k rodině. A já, jsem strašně šťastná, že jsem se svou vnučkou Megí, my jsme propojený, takže ona je Megána, je úžasná, má pět let. A udělal jsem správný rozhodnutí a začala jsem pracovat z Čech, z Prahy a byla to jízda, zase bylo to super, akorát, že my jsme hrozně lítali do Japonska, do Koreji a byli jsme tam hodně často, pak Singapur, Hongkong a já jsem v podstatě dva roky strávila skoro deset dní v letadle a já jsem začala být jako, jako vyždímaný citron, jo, úplně, jako, úplně suchá a neměla jsem ani čas vlastně na jogu a Neměla jsem čas na takovou pravidelnost. A mě to najednou začalo strašně vyčerpávat jako člověka. A já, já jsem si říkala, já nemůžu takhle dál fungovat. Jo. Já, já prostě jsem v pondělí se zbalila, šla jsem na letiště, byli jsme v Helsinkách ve tři, spala jsem v noci v letadle, ráno jsem se probudila, šla jsem na meeting, na večeři, nějak jsem to přežila, středa, čtvrtek, měla jsem přednášky v těch zemích s těma lidma o tom stejným a pátek ráno jsem se dala do letadla, byla jsem v pátek odpoledne doma v Praze. A to se mi stalo v podstatě. Na ty do Azie, to se Takže jsem vlastně byla tak, že jsem dvakrát do měsíce jela takto Azii a už jsem začínala být unavená. A já mám hodně energie všeho, ale já jsem přestávala mít tu energii. No a ještě mezi tím jsme se s otevřeli takový centrum v Praze, protože já jsem neměla kde cvičit jogu. Ty jsi říkala, že by se měla začít cvičit jógu. Takže jsme otevřeli centrum, který je takový můj sen a já, jsem tam, já tam mám svoje studio, moje dcera vede bar a vede celý ten prostor, který je multifunkční. A já jsem v podstatě ani v tom prostoru nemohla cvičit, ani jsem tam nebyla, protože jsem byla pořád na cestách. Buď jsem byla týden v Ázii, nebo jsem pak jela Německo, Polsko. A mě to, mě to prostě už nevyhovovalo. No a byla jsem v Japonsku. A když jsem přiletěla z Japonska, tak už nás vlastně dali do karantény, protože už začal covid. No a v ten moment, to bylo 16. března, pondělí, <laughs> to bylo 16. března, pondělí, 2020, byl, byla vyhlášený první lockdown. A já jsem měla být v Koreji v té době. Já jsem měla být v Koreji na služební cestě, oni už nás nepustili, my jsme byli dokonce v karanténě. No a ve tři hodiny odpoledne zvoní telefon, úplně neznámý telefonní číslo, a já jsem seděla doma, ať jsem vlastně nevěděla, co s tím vším, <laughs> jak si s tím poradit, tak jsem zvedla <laughs> telefon a oni říkají, no, takovou nabídku, je to kosmetika a vy už máte zkušenosti s tím modelem a já říkám, to je multilevel a já říkám, jestli sí je to Avon, tam nejdu, tam už prostě nejdu znovu, ne, to je jiná firma a, a oni by měli zájem vás, ne? a já říkám, asi to tak svět chtěl, protože jsem měla být úplně na jiném místě ve světě, než to, tak jsem si říkala, tak OK, tak to zkusím. No a během týdne jsem v podstatě měla pět interviewů a dostala jsem nabídku a oni chtěli, abych začala v květnu. Jenomže jak bylo lockdown, tak my jsme měli v květnu hrozně důležitou první digitální konferenci celosvětovou. A já říkám, já tohle nemůžu udělat tomu týmu, já jsem já pod sebou tým a já říkám, nezlobte se, jestli chcete, já nastoupím, ale já dám výpověď až potom to, protože já prostě ten tým v tom nenechám, ano, ano. aby udělali první digitální konferenci. Já mám svoj, svoje lidi, já je mám ráda, mám s nimi hrozně hezký vztah a já prostě je nerozbiju celý koncept. Tím, že tam nebudu. Já dám výpověď den poté, to znamená, já mám tři týdny dovolené, kterou jsem si nevybrala. Já ty tři týdny strávím v červnu, v červenci, ten, V červenci strávím ty tři týdny s váma, budu v Bratislavě, protože ona končila tady marketingová ředitelka, okay. ale já prostě dám výpověď až květnu. Tak bylo asi týden, tak jako <laughs> se Ticho. mi neozvali. A říkám, co, tak, tak to má být. No a najednou mi volali, že to přijímají a že. V červenci mi dok dokonce dají i výplatu a, a že budu na dovolené vlastně v Oriflameu na Slovensku no, no. <laughs> se zaučovat. No takže jsme udělali první digitální konferenci a já jsem vlastně šla na oslavu, jak, se, jak, to krásně slavíme, bylo to červený mělenu v Praze, v tankovce velké, jsem šla na oslavu, jak se nám ta konference povedla, protože to bylo fakt náročný, nádherný, bylo to do 150 zemí a byly to dva dny velmi náročný. Já jsem oznámila tam vlastně svýmu kamarádovi, mýmu bývalýmu šéfovi, že odcházíme, oba jsme plakali. <laughs> a bylo to hrozně dojemný a nastoupila jsem vlastně 2020 -20 červenec do Oriflame. A jsem tu stále. A jsem tu, protože mě to hrozně baví. Mě baví celý ten model toho multilevelu, protože to není už ta pyramida, co bývala v 90. -kách. Tam každý musí pracovat. Samozřejmě, když je už někdo na začátku té, toho vrcholu, tak má. Určitě příjem. Ale u nás v Oriflame to není tak, že ne, že, že máš příjem bez toho, abys pracoval. U nás v podstatě všichni ti direkt stále. musíš stále robit. Musíš pořád v podstatě být v kontaktu s lidmi, dělat leadership, musíš lidi oslovovat, takže vlastně tam všechno musíš dělat. Takže tam není tak, že bys seděl jako kvočna a čekal, jak ti přijdou zlatý vejce, to v žádný případě. U nás musí všichni pracovat. U nás musí všichni pracovat a mi to hrozně baví, protože v podstatě, když se podíváš na startupy. Tak já jsem se teďka dívala na nějaké uh, statistiky startupů. Já myslím, že 0,3 z těch startupů, které jsou zafinancovaný, vůbec uspějí a fungují dál. Jo. A teď si vím, že my, my jsme 30 let startup, jo. My jsme 30 let startup. Každý a jako tam jsou ženy, které před 30 lety dostali od nás školení, dostali prostředky v podstatě tím, že nemusíš do toho investovat, protože dostaneš nějaký kredit. A ty ženy dneska, vedou týmy, které jsou tisíce lidí a jim prošly rukama a oni jsou podnikatelky 30 let, to je, to, to, pokud se nám povede v této moderní době replikovat ten model, který byl offline do onlineu, tak já vám zase husí kůži, protože to je tak fantasticky. To je něco, co mění životy lidí jo. A, a v tom Oriflame... Je hrozně cítit to, jak ty lidi jsou tím ovlivněni. A mi to hrozně baví, protože v tom pivo a v cigaretách tam vidíš samozřejmě, jak otvíráš restaurace, vidíš, jak lidi pijí pivo. Ale ty příběhy těch lidí tam nejsou, protože tam máš distribuční kanál a celá ta logistika jde přes distributory a platíš jim ty procenta. Teď najednou my tady vlastníme od výroby až po prodej, celý ten distribuční kanál v Oriflame a my můžeme se rozhodnout, kolik z toho výdělku dáme těm ženám a té komunitě místo toho, aby jsme to dávali distributorům. A mě to, to hrozně baví, protože já jsem chvilku byla key account a když jsi na jednání v Tesku a bavíš se tam, jestli jim dáš 30% za to, že tě tam dají do regálu a najednou těch 30%... Na a tady dáš 30% ženám, který těch, to mají jako svou, svůj výdělek a podnikají, tak to je podle mě fantastický. Takže já... Mě hrozně baví ten model. Mě hrozně baví ten model toho multilevelu, protože najednou pracuješ s komunitama. A baví mě ta ženská energie. A taky mě baví Oriflame, protože já, když jsem v podstatě četla hodnoty Oriflame, když mě nabírali, tak já jsem měla zase husí kůži, protože oni jsou velmi stejný jako moje hodnoty životní. Takže je to o tom, že musíš mít v pořádku sám sebe vevnitř, aby si ven dával tu energii. A to je Oriflame protože oni pracují s tím, aby bylo naprostý balans toho člověka. Máme i wellness kategorii, to jsem ti donesla ochutnat, takže máme wellness doplňky, máme samozřejmě kosmetiku, která je přírodní, ale máme i to, že v podstatě ta udržitelnost není jenom k planetě, a není jenom k tomu, jak se chováme k té planetě a co do té planety pouštíme, ale ta udržitelnost je i v lidech. K sebe samému. A ke komunitám. A myslím si, že to je ta váha toho Oriflame, která je fantastická. A to jsou moje hodnoty, který ma Takže A tam je ten Robin. pak. No a k, to, akože k tomu se dostěme. Já mám ještě jednu otázku, že z toho marketingového uh -huh. hlediska strategického, že co je ta výzva pro těba uh, robit ten Oriflame? Mm. Pro mě to bylo od začátku výzva zaprášené značky, kterou dokážu pozvednout. A... Či jsme na pozicioningu a. V podstatě on, cesta, ono, ono pro mě je tam hrozně důležité to, aby jsem dokázala z toho Oriflame, který je zaprášený, z, někdy má takový ten image spíš našich babiček tady v Čechách a na Slovensku a pak najednou jedeš vlastně do světa a ten Oriflame je úplně jiný. A kdyby se mi podařilo tu kulturu kterou Oriflame má ve světě, přenést do Čech a na Slovenska, kde se nějak zaprášila celá, tak to je ta moje výzva. A říkám si, že to je taková, taková poslední moje štace v marketingu, kdy se mi povede Oriflame povznést opět a udělat ho dostupnej a možná i atraktivní pro mladou generaci. Co bude dělat? <laughs> Pak už budu já. <laughs> ok. Uh... Ty si spomenula při té joge a Jarovi Pálkovi slovo řád, je to něco, co se ti podarilo dostat víc do života vďaka té joge? Ach, samozřejmě. <laughs> já, jsem, já jsem hrozně strukturovaný člověk. Já stávám ráno v pět, mám své ajurvédské rituály, většinou medituju tak kolem šesté, už mám po meditaci, podle toho, jak to dlouho trvá a v šest jsem ve studiu a mám svou vlastní praxi a většinou v sedm učím, čtyřikrát týdně teďka, v neděli v osm poprvé a v 9 už jsem v kanceláři. Mám od 9 program do nějaké sedmá, pokud necestuju. A pak mám soukromý hodiny kolem sedmé večer. Takže a zavíráme studio s dcerou většinou tak v devět, nebo kdo tam je. A jedu domů. No. A mám. Co teď ti je... dává to, že v tom no. máš systém? Co mi to dává, že v tom mám systém? Uh, já si myslím, že je strašně moc lidí. A to je zrovna. No, já bych co... si za zase napovatel, <laughs> ale mě to od těba. Uh, uh, já si myslím, že neplýkám časem. Já neplýtvám časem. Já fakt uh, si plánuju čas, uh, já jsem si vždycky plánovala, ale právě Robin mi do toho ještě pomohl dát takový řád, že fakt já mám prostě v neděli večer, si sednu na plánuju si celý týden, nedělám zbytečné věci. A v podstatě mám dvě, dvě věci. To jsou, <laughs> nedělám zbytečné věci, že si hraju na to, že pracuju. A pak vylučuju z lidi, ze svého okolí upíry. Takové jako upíry energie. Ono uh, on o tom mluví Robin, ale to poznáš, že jo. Prostě ti přijde k tobě člověk a najednou cítíš, že ty jsi to říkal toho čas. moderátora, nějakého, že na ně šahá, že ano, ano, ano. a že bere tu energii. A máš, a, Ale on to bere pozitivně a, a tak. je to tak jako správný. Ale někdy máš člověka v tvém okolí a může to být rodina, kamarád, který prostě přijde a úplně cítíš, jak z tebe tahá tu energii. Já ja to volám, že on vyleje svůj kýbel mm. hoven. A, <laughs> a, a odjde. <laughs> to jsi řekl krásně. ty se S tím máš Jo. No. Já těchto lidí jsem vysporiadal tak, že si ty kýble chodě vylivadím. Já taky. Lebo oni si to najdu, tu kam to ale já to teda nepotřebuju. A víš co, já díky tomu, že jsem majitel toho studia, tak já si můžu dovolit i takovou věc, že já, když cítím, že ten člověk vysává tu energii v tom studiu, tak já si ho vemu ven, takhle řeknu, máte tady nějaké věci? A on, no mám, tak můžete si to vzít. Vemu těch 250 korun, takhle mu je dám a řeknu, víte co, nezlobte se, ale já prostě nemůžu vás tu mít já se moc omlouvám, ale nám nesed, a já jsem vždycky hodná, nám nesedly energie, ani vám moje, ani moje, vlastně vám, vaše energie mě, a můžu se s ním rozloučit. A stalo se mi to asi tak pětkrát za těch pár let posledních, kdy jsem, kdy jsem to udělala. A velmi ty lidi vyluču. A už to dokážu rozeznat a nepouštím je k sobě. Ja jsem sa včera krásně pobavil, som sedel v banke a riešil som tam s paní nejakú věc svoju a prišla nějaká iná zákaznička, ktorá mala v sebe dostatek zlosti, vstúpila do toho nášho rozhovoru a začala jej nadávať niečo. Ano. A začala jej akože rozprávať o tom, že slušnosť káže neviem čo. A toto do nej pustila a ja tak na to pozerám celou tu situáciu a po chvíli hovorím, že Prepačte, ale, že pani, že vy tu někomu rozpráváte o slušnosti, ale že nevím, či jste si teda nevšimli, že my tu vedeme intimný dialog o financiách. Že či byste teda byli taková láska a počkat s tím svým problémem chvílouku. No. No. ta na mě zůstala když jak obarena, no. že, že oč... no a však v pohodě, v pohodě. Já ja jsem no. ja úplně v pohodě, ale vy hovoríte o slušnosti a robíte něco úplně jiné, tak jako bacha na to. Ja, no. Oni tyto lidé v podstatě mají nějaký problém a když se s nimi bavíš pozitivně, tak zastaví, jo, protože oni samozřejmě na té působí tak, aby se rozčílil. A, a, já si myslím, že tak nějak dospěješ do bodu v životě, kdy nepotřebuješ se rozčilovat. A nechceš, když jsi v pohodě, samozřejmě spousta lidí, kteří v pohodě nejsou, a pak se rozčilují a přidají se na tu vlnu negativity. A to je blbý. A oni se snaží, ještě mám takovou krásnou zkušenost <laughs> nedávna, uh, oni se snaží jakože najsi potvrdenie tej svojej negativity ešte akože z externého prostredia. Boli sme lyžovať uh -huh. a skončilo už sme už lyžovanie na večernom sme boli a čiže už bola tma, všade veľa snehu na parkovisku a tak ja som tam čistil naše lyže, odpratával uh -huh. si to a privedl ajšom aute prišiel pán, ktorý, takže drahé auto, veľké, prišiel pán, ktorý zistil, že má otvorenú strechu na aute. Neví, jak sa mu to stalo. Snežilo. Čiže to bola prvá <tlávodí> vec, čo, ho nasralo. Tak tam zhodil veci na zem, jak, jak, stál. <tlávodí> Já ja si to tam furt čistím. A zrazu prešlo auto, po, bo my jsme boli na parkovisku, <tlávodí> kde <kdechom> normálne chodia <tlávodí> auta a prešiel mu niekto po lyžiach. Oj, oj. <laughs> a to bo, ten spustil svoje, jako že všetky vulgarizmy světa dal do jedné vety ano. na toho člověka. A já ja jsem to furt pozoroval, ano. že není to můj problém, nejdem se do toho zapájet. Já ja jsem si tam jednu lyžu, druhou lyžu čistil, třetí a tak. A on si to tam vysporiadal s pánom, ten sa chudak zlakol, neviem čo v strese, <laughs> lebo ešte mu aj sumu tých lyží povedal a teď a teď. On a... mu je úplne rozbil, jo? Nič mu s nimi nespravil, Jenom len je mu po nich prešiel a on mu nadával, jak, jak zbavený. No a ten človek odišiel a on sa na mě obratil, že že je to. A já, ja, že tak čo já ja vím, že se jako, není. Nemusí to až tak vidět, že já ja tiež svoje svoje tu úplně nevidím, ano. keby jsem nevěděl, že tam jsou, na druhé straně je to cesta, tak kdybyste si ich dali za auto viacej, tak se vám to nestane a tak. Tak on zostal taky zaskočený, že jsem mu nepotvrdil tu celou agresiu. Ano. A A že to dobré. Ano. A já ja jsem si dočistil svoje, začal jsem mu príjemný večer, sadl ano. som do auta Začal som cúvať a tým, že som mal kameru, tak ja som videl, že kam, ale stiahol som si ešte okno a on mi ešte hovorí, že môžete, môžete v pohodě. A, a Ti pomáhal že, ešte. A, a, a u, už, akože, už bol miernejší ano. a zakončil som to potom tým, že he, hovím, pozrite, boli to len líže, ešte mohol aj vás prejsť. No, a on vtedy, no. to máte pravdu, super, krásný večer. A, a možná mu spravil no, náladu. A on za tři minuty mal úplně jiný stav, no, no, za kým no. do toho išel. No. A to je presne, že, že chudák ten člověk, čemu prešel, tedy že ten si odskakal nějaké jeho hovna, presne, že, že, že on si něco riešil na něm. A, a zase je veľa ľudí, kteří to ale nevedia odfiltrovat a, a dostat se z toho. No a jak se k tomu Robinovity dostal? To, to mě zaujíma. Víš ja já vstávám v 5 ráno. Uh, ano, on má knížku. Ano. Ten... A Jám já jsem tak, dostala k narozeninám od svých kamarádů knížku 5 AM a. Club. Ano. A já, já, to, to je pět let, pět let. A já fakt 20 let tak to stávám. A není to tak, že bych měla budík. A oni mě to dali zlegrace, zle, že jo? Protože viděli tu knížku a Eva, tak mi dali tu knížku. A teď já jsem si ho přečetla, a já jsem byla úplně nadšená. tak jsem mi říkala, že to je úplně super. Teď jsem si ho našla, tak jsem přečetla všechny jeho knížky, samozřejmě, protože ta jeho první knížka je Mně, který prodal Ferrari. Ta je úplně první a má nádherný příběh. Znáš ten příběh ano, celý? Ten ano. je úplně nádherný, že vlastně taky taky I Moudrc, uh, Surfer a businessman, Ano, ano, ano. Já ti potom povím moju, moju top knihu. <laughs> Dobře, od něho. Tak to jsem zvědavá, která to bude. Jako pro mě top kniha je. Ta kniha, kterou jsem dočetla právě před měsícem a jmenuje se Everyday Hero. To je ta nová. To je ta nová úplně, která je pro jenom. mě úplně a, a, a používám ji hodně i vlastně teď v Oriflame, protože pro mě lidi z Oriflame jsou Everyday Hero, který mění životy. A Robin má před pěti lety kniha, všechno jsem přečetla. No a byly Vánoce a moji kamarádi mi dali a, a byl vlastně lockdown. A on měl tenkrát asi za, on má takový kurz a on ho prodával za 5000 dolarů a on ho dal na 290 dolarů v té době. Jo, to byl měsíc, on ho dal na 290 dolarů, já jsem to dostala od mých kamarádů, takže já jsem si prošla kurzem, dokonce jsem s ním měla několik one to one a já jsem s ním udělala vlastně celý ten couching úplně a Uh, mě to změnilo celý život. Zaprvé, mi to změnilo ne, z život, to nemůžu říct. Mě to pomohlo překonat lockdown. Ano, ano. Teraz mám nějaký život Ano, okyno. ano. Je to, já nevím, já mám nějak kanaděny, protože mám i učitelku na meditaci. Uh, mám vlastně jen ale ale tamaru Levit. Ale ty kanaděni mě nějak přitahují, a nevím jak. A v podstatě on mě naučil. Ono to není objev Ameriky. Ty všechny ty věci máš a on ti to dá do takového krásného řádu, který pojmenuje. A je, miluju tu jeho filozofii, že máš mít v pořádku svoje srdce, aby si mohl mít v pořádku svůj intelekt a abys tam neměl že všechny rány, co máš na srdci, a to ti pak řeknu ještě jednu věc, protože jsem mi stala teď nedávno, máš rány na srdci, tak oni pořád ovlivňují jak tvůj intelekt, tak to zdraví a pokud je nedáš do pořádku a do balancu, tak vlastně nemůžeš být správný člověk a není to žádná věda. Jen o tom, aby si dělal to, co máš rád, aby si to dělal s vědomím a aby si tomu dal strukturu a pořádek. A pak je ta poslední věc, kterou on tam doplnil, a já si myslím, že to je kvůli tomu, že má indický původ a sám se zabývá meditací a jogou. Tak tam dal tu spiritualitu, která není až tak moderní u těch kaučů. Samozřejmě začíná být je tady čopra a podobně, ale to má trošku jinou historii. Ale on to dal do té rovnováhy těch čtyř oblastí, že máš pořádku intelekt, srdce, zdraví a spiritualitu. A já myslím, že je toto to přesně, co potřebuješ. A já jsem to vždycky v sobě měla, protože jsem si procházela tím leadershipem a musela jsem mít pořádku zdraví. Musíš se o to zdraví starat tím, že cvičíš, <laughs> protože nebudeš zdravý, pokud nebudeš cvičit a pokud nebudeš jít jedlo. jídlo. To jsou dvě věci, které prostě jsou. A samozřejmě, já neříkám, že jsem naprostý asket, že prostě já si dám vínko, dám si i dobrou večeři podobně. Ale aspoň si být vědom toho. Ale to každý večer no, přesně. Musíš no, to v žádném případě. A já mám přesně ten balkánský styl, kdy jsem viděla tu narvanou ledničku a přijela jsem domů a tam sedí u televize a jedí ty klobásy. A já říkám, no tak to, taková já nechci být. Já prostě takhle nechci Žít. A on mi to dal do té struktury, která mi hrozně vyhovuje. Takže já opravdu se tím řídím a funguju tak. Dělám si v neděli svůj program, protože on má v podstatě to, že by si měl v neděli sednout, dát si program na celý týden, dát si do toho programu i hezký věci, dát si do toho programu rodinu, dát si do toho programu svoje kamarády, masáž, že jo? on říká, že bys měl mít deep tissue masáž dvakrát týdně, já mám teda jednou týdně a měl bys mít svůj tým. A já, jak jsem se vrátila vlastně do Čech, tak se mi otevřelo to, že ten tým můžu mít, takže mám opravdu prostě svýho učitele na plavání, mám svého učitele na meditaci, mám Hanku, která se o mě stará a dává mě každý pondělí dvě hodiny do pořádku, a je to žena, která pracuje s lidskýma tělama 20 let. Mám Mám v podstatě ten tým i na studio, protože já se o studio tady starat nemůžu, takže tam mám manažerku, mám svou dceru, která je úžasná úplně a mám dvě vnučky, kterými v tom životě dávají hrozně moc lásky. Takže se snažím celý tak vyrovnat a jakmile se na to díváš možná z toho pohledu té knihy, že ježiš, to je šílený, ty máš řád na všechno a strukturu, ono najednou to jde do takové přirozenosti a já fakt neplítvám časem. Já se snažím ten čas mít rozvrhnutý, když mám na něco tři hodiny, tak mám tři hodiny a Dávám tomu vždycky prostor a kombinu. Já nevím, teď jsem tady, protože mám dneska tiskovou konferenci a chtěla jsem si ráno zacvičit jogu a byl tam prostor tři hodiny, tak si říkám dám je, ale kdybych tu nebyla, tak bych tě dala za týden, že jo? Ale dává ti to že Pokud by ti to zmysl nedávalo, tak nemáš problém povedat, že sorry, ne, ne, já dokážu odmítnout, a vlastně mě to i naučilo říkat, ne, protože já se pojám do kalendáře. A vlastně pokud tam ten čas není, tak já ti ho nedám. Jo. Ještě jinak, ty se pozřeš na svoje cíle <laughs> a víš, že či to je v souladě s těmi nebo? a to nie. je další věc. To je, to je věc, kterou já jsem uh, si tento rok uvedomil. Já ja v podstatě uh, Začnem tím, že jako jsem se dostal k, k němu a to bylo paradoxně v poluse, čiže velmi blízko toho, ako ano. právě práve sedíme. A v knihku PC Pantarej som si bol kupovat nejaké knihy, bolo to, ja neviem, že pff, fakt, že 10 rokov dozadu možno. A pozeral som si nejaké knihy, bola tam pohodená kniha, ktorá tam nepatrila, a to uh -huh. bola kniha od neho, a to bolo, že 10 rád, 100 rád od mnicha, ktorý predal svoje Ferrari, ano. alebo kto bude plakať, keď tu nebudeš. Já jsem Ja som si tu knihu kúpil, dva roky mi ležala na stole. Uh -huh. originál, dva roky. Uh -huh. A po dvou rokoch uh, můj život zjavně dospěl do situace, že byl čas ji otvoriť, uh -huh. A to byl moment, kdy mně se začal měnit život. A kdy já ja jsem se roz, začal rozhodovat, že ten život začne uh -huh. ja řídit a, a začne uh -huh. ho nějakým způsobem vést. A posledné dva roky se velmi intenzivně venujem svému osobnému rozvoji a, a práci na sebe. A mám tiež svůj DR, ktorý, mám, povedzme, že slovenskú verziu, kde, kde ho vytváral Andy Vinson, mm -hmm. člověk, ktorý sa venuje transformácii a mm -hmm. osobnostnému mm -hmm. rozvoju v Československu. A tam je presne, že na začiatku toho diara je uh, si nálepíš na začiatku roka svoje ciele a svoje plány, čo chceš dosiahnuť. Ano. Potom si tam pozvedujeme, aká je tvoja misia, je tvoje poslanie, čo chceš dosiahnuť. A potom ideš do čiastkových nejakých mesačných hodnotení, mm -hmm. týždenných mm -hmm. hodnotení. Ano. A presne, že na ten týždeň si dáš tri hlavné ano. ciele, tri radosti, z čoho chceš mať v ten týždeň radosť. A ty ako nahle sa ráno zobudíš a ideš si plánovať ten ano. deň, tak ty vieš, že to má byť v súlade s tými tromi, ktoré sú v súlade s tým, čo máš Aho. celkovo. A presne pre mňa, ta kľúčová veta tohto roka je venovať svoju pozornosť iba veciam, ktoré ma posúvajú k môjim cieľom. To je krásne. A to je presne, že. Je to v zásadě až stupidně jednoduché, <laughs> proto tomu lidi nechcú věřit. <laughs> to je to, to je že... to, že to je vlastně přirozený a všichni to děláme, akorát to neděláme v žádném, v žádném takovém strukturovaném formě tak. a, a vlastně jsme rozhozený z toho. Tak, tak. Mm. A presne ešte to, čo mne teda funguje, a ty si to, ty si to presne pomenovala, je, že ako náhle to je v tom kalendári, tak ono sa to udeje. Ano, ano. A preto je to dôležité mít to v tom diári, kalendári. Ja mám takto... Uh, ja som minulý rok sa športovo trošku spustil, uh -huh. uh, lebo, um, uh, super, mám argument, mám, neť, neť mám výhovorku. Nám sa narodila dcera uh -huh. a, a tým, že som trávil čas v robote, chcel som sa jej venovať a to, je, tak ten šport som vytesňoval. A, a už potom o 8 večer sa mi nechcelo ísť mm. behať a už, mm. už ako fakt, ano. že aj sa to začalo prejavovať. Ano. Tak som si povedal, že dobré, začínám opäť športovať, začnem behať, začnem chodit cvičiť, ale ja to mám reálně v kalendári, že útorok a štvrtok, 1645 mm. som tam a tam a pre mňa cesto neexistuje, jakože cesto nejde vlak, že by ano. sa to neudialo. A když někdo něco chce, tak to spravím předtím, mm. potom, mm -hmm. in, inokedy a tak dále. Takže jsi freak jako já. <laughs> Som... vždycky, když ke mně přijdou, tak se nesmíjou, protože já tam mám uh, 6.05 majsor, 7.05 hodina, pak mám oběd, sabinka, holky, láska. <laughs> Ale například, že tam je veľa ľudí teraz si možno, když nás počívají, si říkají, že, že to zvezuje. Mm -mm. Vůbec ne. Mm -mm. Ono to dává systém. Prostor. A na druhé straně já ja tam mám čas, že 4 hodiny čas na nič. Ano. Alebo ano. čas ležet na gauči. Ano, to a, mám sobotu takto. No, ale, ale prostě já si to dopravím, když se mi to chce, ale mám tam aj to, že kedy se venujem rodině, že vím, že útorok, čtvrtok teda cvičím a dojdem domov neskôr, ale pondělok, středá, piatok se snažím dojít ano. skoro to, aby som byl s tou dcerou a, a bol doma. Ale potom večer si podorábám ještě úplně v pohodě věci, já jsem úplně pokojný, ano, je, že, ano, že to je to, že to, to dává totální pokoj. Ano, to je to krásné, protože mě to teda dává taky pokoj a já si tam plánuju, vyloženě, že v pátek, ve čtyři vyzvedávám holky ve školce, nikdo mě nesmí rušit a jsem s nimi do soboty a mám s nimi lásku a já to zvu, že to je moje láska. A já, já tak to beru své vnučky, protože já s mám hrozně krásný vztah a já dostávám od nich fantastickou energii a mám to v tom diáři. A samozřejmě si musíš nastavit i ten čas, protože se stane, že dcera potřebuje výjimečně a někdy ji musím říct ne. Což mě mrzí, ale nemůžu být tomu úplně takovým jako otrokem. Jo? A je mi to líto, ale opravdu někdy musím říct ne a s tou kariérou, kterou mám a s tím časem, jak s ním mám zacházet, si musíš ten čas rozvrhnout a zase na druhou stranu já říkám, já ti to pohlídám takto, nebo si s nima jedu na dovolenou, občas mám jednu dovolenou, mám svoji, jednu dovolenou mám s holkama, tak se, tak se na to moc těším. Ale jako mě třeba Robin ovlivnil velmi. A přesto, že on musíš mu někdy odpustit takový ty amerikanizmy, <laughs> on je tam mám, ale mě to vůbec nevadí. Tak to ono to je, a já jsem se o tom s Andym rozprával, mm -hmm. že čo je teda, to, že československá verzia tohto a, a so, so svojím ano, príbehom a zkusenostěmi, tak tam je to presne o tom, že, že já ja chápem, že keď on hovorí na veľké publikum, lebo mne napríklad vadil afekt určitý, ano, hej? Ano, ano. A to jako tím, že jsme velmi blízko seba ano. a poznáme se, <laughs> tak jsme si to mohli povedať na tvrdo. Tak, tak, a jeho vysvetlenie je pre mňa dostačujúce, že keď zasahuje veľkú masu, tak je to tam prostě určitým to. spôsobom potrebné. Ale ako náhle a presne ty, keď si k tomu robí nový blízko a máš s ním one, -to -one je to ten istý človek, ale on už nepotřebuje zasahovat masu a ano. on jde extrémně fakticky a, a produktivně v té chvíli. A on a... má přesně tu půlhodinu, kterou má a prostě nejde to jinak. A je na tebe, či využiješ. Přesně tak. <laughs> a to je, to je asi taky, kam jo? protože já si myslím, že kdyby v těch 30. Ho potkala, tak bych z toho nedokázala využít to, co jsem využila teď. Takže je to úplně jinde a je to správně. A samozřejmě tu cestu ti otvírá jinak, jo. Protože ono to může skončit tím, že já tu kariéru třeba ukončím <laughs> a budu dělat úplně, úplně jinou či... kariérou, kterou chci, abych byla já, Eva. Takže to je ten další cíl, ale to je ještě brzo, to ještě brzo, <laughs> ještě super. to není úplně, ale, ale jako je to člověk, který mě úplně ovlivnil a pomáhá mi vlastně řídit i ten oriflame marketing a spojovat to s tím, co mám vlastně ve studiu a je to, a, posláním to a celým vlastně. posláním, a kde já si hledám tu cestu, abych možná předala to, co jsem se naučila za svůj život dalším lidem. Fantastické. Tak já ja verím, že táto hodinka 20 dačo bola aj pre teba, správná, správna, ano. že si ju využila efektivně a verím, že aj pre našich poslucháčov to bol čas, který jim přinesl hodnotné informácie a možno nějakou inspiraci pre to, akým spôsobom nájsť ten svoj vnútorný pokoj a systém pro svoj život. Ano. Takže já ja ti veľmi pekne ďakujem za to, tak že si si ten čas vytvorila pro nás. Ďakujem moc krát a doufám, že to byla hlavně inspirace. Děkuju. Krásný den, krásný večer, ráno, kdykoliv <laughs> nás posloucháte. Jergi Talks vám přináší Jerguš Holéci v spolupráci s Aktuality SK.